Tak jsme to, přátelé, nevydrželi, protože řepka nám tady nakvétá už dnes, 22. dubna. A nástavky souší, které jsme oddělkům přidali před 14 dny, jsou zakladeny a dokonce je plot zavíčkován, jak vidíte. Takže loňské oddělky s matkou kmene Vigor se nám vyvíjejí velmi dobře. A chtěli jsme původně čekat až po tom ochlazení, které má přijít koncem příštího týdne, ale nakonec jsem si to ráno rozmyslel a přidávám nahoru nad tento nástavek souší nástavek s mezistěnami. Není to úplně čistě nástavek s mezistěnami, ale měl jsem ještě malý zbytek souší, takže jsem dal doprostřed dvě souše a po stranách například stavební rámky, protože z těchto kvalitních oddělků si chceme vychovat trubce, aby nám pomáhali tady zkvalitňovat geneticky to okolí. Takže teď tento nástavek souší plus mezistěn dáme nahoru jako čtvrtý od spoda. Čeli se do něj podle potřeby, podle toho, jak rozkvete řepka, kolik se jich tam bude líhnout, protože na stavbu mezistěn je potřeba nejenom přísun nektaru a pilu, ale také velký počet mladých včel, mladušek, které vytvářejí vosk, voskové šupinky, z kterých staví buňky. Takže jim to dáme nahoru a ať si potom řídí ten rozvoj další sami. Za poslední léta jsem se naučil zásadu, že je lepší přidat dřív než později, protože pak už hrozí v malém prostoru riziko vyrojení. A pokud máme dneska teploty přes 25 stupňů na konci dubna, tak ten rozvoj je obrovský, byť i příroda nám utíká, protože všude nám kvete všechno najednou tady v naší oblasti kolem 300 metrů nad mořem. Pokud nemáte žádné souše, tak můžete samozřejmě přidat nástavek čistě mezistěn. To já budu taky dělat, protože těch souší už jsem tolik neměl. Takže letošní včelí pokrok je velmi rapidní, velmi rychlý a skutečně nejvíce jedou loňské a předloňské oddělky, což jsou včely s kvalitními matkami. Ještě jednou záběr na krásně zaplodovaný a zavíčkovaný plást.